Michal Flossmann je manažerem technického servisu české společnosti CIUR. Dobrý den, Michal. Dobrý den. Michale, co to znamená kompry? Kompry je samotný název, znamená vlastně komprimované. Je to vlastně několik produktů v jednom balíčku a ty produkty, pokud se správně poskládají, tak velmi dobře v té stavě působí, spolupracují. Je to vlastně ucelený systém skladeb izolací. A tenhle balíček máte vy. Do toho patří systémy parobrzné a vzduchotěsné. Co to znamená? Tak parobrznost je schopnost materiálu nepropouštět vodní páry a vzduchotěsnost je schopnost materiálu nepropustit vzduch, to znamená případnou exfiltraci a infiltraci. A obě tyto vlastnosti má naše membrána Intelo, která je vlastně zvláštní v tom, že má proměnlivý difuzní odpor. Ona se v zimě s přibývající vlhkostí stahuje a působí parobrzdně a naopak v létě při zpětné difuzi se otevírá a umožní tak konstrukci vydýchat v té vlhkosti směrem do interiéru. Takže v praxi to pro mě jako uživatele znamená, že se mi tam nikde nebude hromadit vlhko, nebudou vznikat plísně, spory a podobné věci, které jsou škodlivé. Přesně tak, napomáhá tak tomu zdravému prostředí v interiéru. Michale, jak řešíte takové technické detaily, jako třeba průchodky, já nevím, kabely, husí krky pro elektrikáře a tak? Tak máme na to ucelený systém, je to systém pro klima a jsou to různé průchodky a ty se vlastně montují na ty jednotlivé konstrukční materiály a dají se montovat vlastně dvěma způsoby. Podle toho, jaký je podklad, jestli je hrubý nebo hladký, na ten hladký podklad se dá použít samozřejmě lepicí páska, na ten hrubší podklad se použije páska plus lepicí tmel. Takže vidět, že na tu aplikaci jste opravdu připraveni. Ano, přesně tak.